Tohle je příběh Viktora Klapky. Už jako dítě chtěl být Viktor filmařem a jeho vášeň ho neopustila ani v pozdějším věku. Ale jednoho krásného dne se Viktor musel postavit na vlastní nohy. Zkoušel své služby nabízet, kde se dalo, ale nedařilo se. Kdyby tak existovala nějaká platforma pro filmaře a videotvůrce. Ale ona existuje. Představujeme Videoflot. Viktor našel na Videoflotu nejen práci, ale taky členy týmu, vychytané produkční nástroje a místo, kde může svou tvorbu jednoduše prezentovat. S každým dalším dokončeným videem Viktor nabíral cenné zkušenosti a jeho filmařské superschopnosti se rychle zlepšovaly. Během krátké doby byl připraven stát se Superflotem. Teprve jako Superflot docenil všechny vychytávky Videoflotu a s předstihem se dostal k těm nejlepším zakázkám po celém světě. Jsi i ty připraven připojit se k naší flotile kreativců ještě dnes a získat tak nepřetržitý přístup k fantastickým příležitostem? Tak na co ještě čekáš? Vytvoř si profil. Tvoř, spolupracuj, ukaž, co umíš. Získávej zakázky a vydělávej peníze. Videoflot jednoduše, rychle a chytře na videoprodukci.